Čau, tady dneska vás vítám dalšího videa dneska. Ochutnáte sushi, jo? Tak, jasně, dneska Jo, ještě tady prosím tě, pochop. Díky. Můžu vás, chceš polívku, láska? Ne. Jo, díky. sushi s okurkou. Nemusíte ani. Nemusíte. Povedlo se mi to. No ale Jezus. No, napíchně to takhle do toho. No, tak, to si Chceš vidličku? Podáš mi moc vidličku. Taky jednou se mi to podařilo, dobře. To je horší. Je, no. Tady nemáme sůl. Tati, koukej! Tati, koukej, dokud to napadne. Jo. Ne. A pak ještě mám, že to bytě není. Tak málo, že to je. Čau to.